Takže čus lidi, tady váš mistr Palačinko a dneska si zahráme 1v1 v MVSD v Robloxu proti mýmu kámošovi, mistr Mainovi. Takže dneska se dozvíte, co jsem zač a jestli vyhránu nebo ne. Takže koukejte až do konce. Tak jdem na to, jak se cítíš, Palačinko? Já se cítím výborně, co ty, Maine? Já moc ne. Ty jsi tam. Sakra. Ne! Wow, to bylo těsný, to bylo těsný. Okay. Yes. Let's go. Super. Ne, já jsem takovej tupec, bro. Já jsem takovej. Takže mi nejde Minecraft ani tohle, tak jako já nevím, co budu dělat. No, asi tak nějak. Ne, dělej, tref se. Ne. Já se ani netrefím tím nožíkem. Jo! Let's go, lidi. Dáváme to zatím. Jo! To se mi povedlo. Takhle. Tam vyskočí a uvidíte, jak ho trefím. Tam seš, aha. Co? Sakra. Aha. Tak já jsem úplně blbý. Aha. Já chci 5-0. Ne! Dej si. Škoda. Yes! To se nám povedlo, lidi. Pojďme. Ale jo, vyhráli. Tak jo, lidi, vyhráli jsme první kolo. OK, takže seš to ty, zvolím ti tvoji oblíbenou mapu. Co si hodnej? A já to prohraju asi. Dobře. Ne, to mířím. No, asi tam to mířím, kámo. Ne, to je tak. Příště budu točit CSko. Jaj. A jestli zapneš ty tvoje cheaty, tak... Jo, dobrý. Tady. Ahoj. Co dělá? Kámo, se kouknu. Jo, lidi, dávám radu. Když jste tady a máš soupeře tam, tak se můžete koukat takhle. Přes ten růžek té kamery. Aha, on zmizel nahoru. Co? Hej, lidi, viděli jste to? Já jsem mu dal headu. Wow. Nikdy nebudu točit Roblox. Mě jako fakt nebaví. Fakt ne? Ne, nebaví. Tak si příště zahrajeme Minecraft 1v1, uvidíme. Ale Minecraft mi fakt nejde. Škoda, nevadí. Lidi, to ještě vyhrajeme, to nesmí obrátit. Nevím. Počkej, já jdu tuhletu takci. Tady si. Ne, je to špatně střelilo. On to dá, on to ještě vyhraje, hoši, toho nesmíme nechat. Toho nesmíme nechat. On se nějak zlepšil. Až ok, jdeme naši oblíbenou taktiku. Skoro. Jo! Vyhrál jsem. Skoro. Wow, skoro. Je to nějak... Nechci to zakřiknout, ale nějak se mi to odlakovalo. Wow! What? Kde seš? Co na tebe mi? Jsi tady, aha. Ne, já to prohraju. Ne, kámo, já jsem úplnej noob. Ne, kámo, já se musím naučit s nožíkem ještě líp. Co na tebe mi? Trefil jsi to do toho. Lidi, ne! Sakra! Aspoň je to napínavý, hej. No je, no. Já teď nevím, co mám dělat upřímně. Ne! Kámo! Prosím. Lidi, nesmíme ho nechat. Nesmíme ho nechat, lidi. Tento video má být zajímavý. Jo,
vyhráli jsme lidi, let's go. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like a odběr a tady máte Palačinkovo kanál. Jo, já vám tady dám též, tady Mr. Mainovo kanál a doufám, že se vám dnešní video líbilo, samozřejmě byl to kamarádský souboj a nashledanou.